A teď ten nejpraktičtější z praktických. Pavle, jak se tenhle stroj jmenuje? Tenhle stroj se jmenuje kutil. Kolik toho uveze? Uveze tunu a půl tuny dokáže i sklopit. Dobře, dojezd, o tom jsme se bavili? Ještě ne, dojede zvládne zhruba 50 km. Což je dobrá informace. No a pokud chci jet 50 km, potřebuju, když se podívám na silnici, řidičské oprávnění? Ne, stroj je elektronicky omezený na 25 km v hodině, takže platí jenom povinnost té zákonné pojistky. Ale já vím, že na adrese moto.cz nabízíte bratrance nebo sestřenici k tomuto stroji. Ano, ten uveze až tunu a půl, má elektronicky sklopný rameno a ale nemá homologaci na provoz na pozemních komunikacích. To znamená, že s tímhle strojem můžu vyrazit po silnici a můžu vést to, co uvezu. Ano, přesně tak. Dobře, já mám zásadní informace a doufám, že vy také. Děkuji, že jste se dnes dívali na Vychytávky Extra a seznámili jste se s novinkami od společnosti Rulit, které můžete najít na adrese moto.cz. No, my se loučíme, mějte se hezky, nashledanou. Ahoj. Tak jedem. To je dost, táto, že jsi nás taky vyvez.